Dobrý den, dnes si povíme o královně mezi vitálními houbami, o houbě rejši. Možná ji znáte pod českým názvem lesklokorka lesklá, nebo pod jejím latinským názvem Ganoderma lucidum. Znalci čínské medicíny možná používají její čínský název Lingjia. V Číně se jí také říká královna mezi houbami, či božská houba nesmrtelnosti. Rejši je dřevokazná chorošovitá houba, která pochází z Asie. Patří do obrovské čeledi lesklokorkovitých, která zahrnuje více než 210 různých druhů lesklokorek. Nejvíce účinných látek obsahuje však rejši červená. Klobouk rejši je takový polokruhovitý nebo vějířovitý. Typické pro něj je, že je lesklý, působí, jako by byl nalakovaný. Rejši roste hlavně na poraněných živých či odumřelých stromech a jejich pařezech. Nejvíce je k nalezení na listnatých stromech, jako jsou duby nebo buky. Ve volné přírodě se rejši vyskytuje už jen velmi málo, ale najdeme ji i na některých místech v České republice. Zrovna minulý týden jsem kousek od police jednu rejši našel. O jejich účincích a vlivu na zdraví člověka a jejím využití existuje řada historických pramenů, hlavně tedy z oblasti čínské medicíny. Rejši je třeba zmiňovaná i v Shennongově herbáři. Je to jedno ze základních děl čínské medicíny. Shennong žil zhruba 300 let před naším letopočtem a je to takový bájný císař. Je to zakladatel čínského bylinkářství a také se mu říkalo božský zemědělec, zakladatel zemědělství. Rejši v dávné minulosti nebyla využívána jen v čínské medicíně, ale také jako mocný talisman pro štěstí a ochranu před vším zlým. Mniši v taoistických klášterech ji třeba užívali před meditací, protože dokáže uklidňovat duši šen. Můžeme také říct uklidňovat naši psychiku. Pro její schopnost regenerovat funkce organismu a aktivizovat ho ji užívají třeba ruští kosmonauti, anebo také šerpové ve vysokých nadmořských výškách Himalájí. Rejši se neříká božská houba nesmrtelnosti jen tak pro nic za nic. Je, co se týče účinků, velmi širokospektrá. Co se týče jejich účinků. Podle mého názoru ze všech hub nejvíce posiluje džengčchy. Džengčchy můžeme přeložit něco jako vitalita, životní síla, odolnost vůči prostředí, nebo také jako imunita, i když imunita je jenom jedna část té džengčchy. Čínští lékaři popisují dva protikladné druhy čchy. Džengčchy a siečchy. Džengčchy se překládá jako řádná čchy, dobrá čchy. A je to vše dobré a fyziologické v nás. Siečchy je oproti džengčchy špatná čchy. Staří Číňané říkali vítr, chlad, oheň, vlhko. My dnes říkáme viry, bakterie, chlamídie, kvasinky nebo borelie. Proto je dnes vedle koriolu rejši jednou z nejužívanějších hub na stimulaci imunitního systému a zároveň i u onkologických problémů. Obě totiž dokáží velmi výrazně stimulovat imunitní systém, aby se aktivněji obracel proti rakovinovým buňkám. Koriolus je v tom sice trochu lepší, ale rejši zase více posiluje organismus, více posiluje naši vitalitu, což u rakovin je také velmi, velmi důležité. Zvláště pokud člověk podstupuje drastickou, ale často nezbytnou konvenční léčbu, jako je chemoterapie či radioterapie. Důležité je, že se rejši i koriolus mohou podávat po celou dobu konvenční léčby a ještě doporučuji asi 2 měsíce po jejím ukončení.
Reishi teda nejen pomáhá likvidovat rakovinové buňky, ale pomáhá organismu zvládnout náročnou konvenční léčbu, kterou obvykle provází mnoho nepříjemných a negativních vedlejších příznaků. Reishi má výrazný stimulační účinek na imunitní systém. Hlavně na makrofágy, na NK buňky, to jsou takový ti přirození zabíječi. Posiluje dendrické buňky. Reishi se dokáže poprat s Escherichia coli, dokáže se poprat s pneumokoky, se stafilokoky, streptokoky a s mnoha dalšími koky. Infekce se v těle rozbíhá ve chvíli, kdy dojde k průniku a pomnožení infekčního patogenu. Tento může být zastaven již při snaze vstoupit do organismu, například na kůži, na sliznicích, anebo pak později v těle, a to díky imunitnímu systému. K infekci nemusí dojít, ačkoliv jsme se už nakazili. Infekční patogeny si ale často vytváří takové důmyslné mechanismy, kterými umí obelstít náš imunitní systém, což jim dovolí se pomnožit a způsobit problémy. Reishi obsahuje různé komponenty, které mají velmi výrazně ničivé účinky na právě tyto patogenní mikroorganismy. A to jak na viry, tak na bakterie, tak na houby nebo parazity. Reishi je také výborný adaptogen. To znamená, dokáže zlepšit schopnost našeho organismu lépe a rychleji se přizpůsobovat rychle se měnícím podmínkám našeho okolí. To je to, čemu čínští lékaři říkají nerovnováha výživy a obrany, nebo též nerovnováha jingčchy, což je vyživující čchy, a vejčchy, což je obraná čchy, obraná energie. Tohoto dvojího účinku využíváme, když se houby užívají právě u onkologické léčby, kdy nestačí jen stimulovat naši obranný schopnost, aby lépe likvidovala nádorové buňky, ale je stejně tak důležité, možná i důležitější, posilovat naši vitalitu, aby odolávala lépe drastické konvenční léčbě, jako je chemoterapie či radioterapie. Druhou oblastí, kde Reishi používáme, jsou únavové stavy. Pomáhá doplňovat jin a krev. A tak je výborná hlavně u žen. Někdy Reishi říkám dámská houba. Možná také pro její anti-aging účinek. Prostě s ní ženy stárnou mnohem pomaleji. Reishi pomáhá u různých únavových stavů. Únavy po porodu, po dlouhotrvajících nemocech, únavy psychické, fyzické. Reishi má tropismus k srdci. Podle čínské medicíny vyživuje srdce a tím utišuje duši šen. Podle čínské medicíny má takzvaný anšen účinek a harmonizuje duši. Číňané věří, že v srdci sídlí duše šen. Šen je taková naše hlavní duše. Podle Číňanů jich máme víc, respektive v každém z orgánů je obvykle několik duší. Berme to jako symboly. Duše šen jim ale všem vládne. Reishi dokáže vyživovat srdce a tím jakoby stahovat a harmonizovat a sklidňovat tu duši šen. Proto je možné ji použít u stavu lehkých depresí, úzkostí, panických atak, neukotveností, ale třeba i u nespavosti. Pokud chceme Reishi použít u psychických problémů, tak je lepší použít ji ve formě prášku. Extrakt z Reishi trochu více pozbuzuje, takový více stimulující. Je teda lepší třeba u psychických nerovnovách, které jsou provázeny únavou. U psychických problémů či nespavostí
se někdy reishi kombinuje s práškem z jujuby. Jak jsem už říkal, reishi dokáže vyživovat yin a krev. Zároveň jsem uvedl, že dokáže harmonizovat psychiku. To zní jako ideální přípravek na klimakterické problémy, jako jsou návaly, podrážděnosti, mentální neukotvenosti, náladovosti, bušení srdce a podobně. Reishi často dávám souběžně s kordycepsem. Pak žena bere kordyceps ráno a reishi večer. A často k tomu přidávám nějakou směs, která uvolňuje stagnaci jater, která je způsobená emočním stresem. Třeba tinkturu rozbití okovů nebo mykostres. Zajímavé je, že reishi pomáhá srdci nejen po té psychické stránce, ale podle soudobých studií i po stránce fyzické. Proto ji můžeme použít u nejrůznějších kardiovaskulárních problémů. Díky schopnosti reishi vyživovat yin jater a tím i krev jater ji můžeme použít u stavu chudokrevnosti, anémie nebo třeba u padání vlasů. Rovnoměrné padání vlasů, hlavně u žen a často po porodu, je způsobeno podle čínské medicíny nedostatečností krve. Reishi je ale vhodná třeba i u padání vlasů v trsech, takzvané alopecie. Zde je kromě nedostatečnosti krve většinou i nějaký v etiologii najdeme nějaký emoční šok, který vytvoří v srdci horkost a ta horkost vypálí kořínky vlasů. I v těchto případech může reishi pomáhat. Reishi má tropismus k plicím. Stejně jako většina ostatních hub dokáže imunitní systém stimulovat, pokud je slabý, a také ho regulovat, pokud je jeho odpověď nepřiměřená. Toho se využívá u různých autoimunitních problémů nebo u alergických reakcí. Proto použijeme reishi u kašlů, astma, cenérimy, nejrůznějších alergií, chopn, enfizému a tak dále. Dýchání je podle čínské medicíny záležitostí dvou orgánů, ledvin a plic. Proto se v těchto případech často kombinuje reishi s kordycepsem. Nezapomeňme, kordyceps užíváme ráno a reishi užíváme večer. Reishi je výborná i u kožních problémů, třeba atopického ekzému u dětí. Zde ji dávám často spolu s houbou agaricus. Někdy, pokud je v organismu velká horkost u ekzému, tak přidávám houbu coriolus, nebo bylinky, které ochlazují krev. Reishi dokáže pomoci i u problému jater. Dokáže regenerovat jaterní buňky, pročišťovat játra. Myslím, že to dokáže lépe než ostropestřec mariánský. Podobně jako většina ostatních hub, dokáže reishi regulovat cukr v krvi a můžeme ji použít u diabetu druhého typu. Je prokázáno, že zlepšuje reakci tkání na inzulín. Dokáže také harmonizovat krevní tlak, brání hypoxii srdečního svalu a zlepšuje výživu věnčitých tepen. Zhub je také výborná u problému, nejlepší u problému hypertenze. Reishi dávám velmi často u různých zánětů, hlavně chronických zánětů. Velmi často i v těchto případech dávám s houbou coriolus. Hlavně třeba u problémů pohybového aparátu, jako je reumatoidní artritída. Také je vhodná u autoimunitních zánětů nebo nadměrné funkce štítné žlázy. Zde ji obvykle dávám společně s houbou coriolus. Reishi je také výborný antioxidant. Na úplný závěr bych pro zajímavost ještě uvedl, že reishi dokáže ochraňovat před radiací.
dostávali obyvatelé žijící v okolí jaderné elektrárny Fukushima v Japonsku po jejím výbuchu, kdy radiace kontaminovala poměrně širokou oblast kolem elektrárny. Nakonec bych rád ještě něco řekl o formě, v jaké je možné rejši užívat. Můžeme si z ní dělat odvar ze sušené rejši. Nicméně pokud chcete rejši použít v terapii, taky doporučuji užívat ve formě extraktu. Extrahuje se horkou vodou, takzvaný horkovodní extrakt, a poté ještě alkoholem, aby došlo k vysrážení triterpenů. To jsou důležité účinné látky, ale jsou ve vodě nerozpustné. Extrakty se obvykle prodávají pak ve formě kapslích, kolem ideálně v koncentraci 30% polysacharidů. Existují i vyšší koncentrace, třeba 50%, ale ty v praxi používám málo kdy. Pouze třeba pokud potřebuji šokově vybudit imunitní systém, nebo pokud potřebuji pozbudit člověka, který je hodně, hodně vyčerpaný. U chronických stavů, u těch nejvážnějších, je podle mé zkušenosti lepší dávat rejši o koncentraci 30% polysacharidů. Je tam ale jedna výjimka. Pokud potřebujeme podpořit spánek nebo použít rejši na harmonizaci psychiky, je vhodnější užívat ji ve formě prášku. Rejši se rozemele na velmi jemný prášek metodou Shellbroken, aby se narušil chytinový obal houbové buňky a náš organismus mohl využít všech účinných látek. Takže si připomeňme hlavní hesla spojená s rejši. Rakovina, chronické záněty, alergie, únavy, plíce, psychika, imunita, srdce. Je to poměrně dost rejši, je opravdu velmi širokospektrá. Pokud si nejste stále jistí, zda je rejši vhodná pro vás, klidně mi napište do mé poradny. Tak to je asi vše k této nádherné a úžasné houbě. Děkuji vám za pozornost, přeji vám pevné zdraví a nashledanou.